Ahoj děti, na straně nadepsané Ch3 v prvním cvičení je ještě jedno interaktivní cvičení tady vpravo. Pojďme se na něj podívat. Budeme zde procvičovat skládání předložkových vazeb. Tak poslouchejte kolegu. Na buben. Říkal na buben. Předložka tu je, mezera také a teďka slovo buben. Buben. Já slabiky, vy písmena. Bu. Ben. Tak a ještě jednou přečteme, ale dohromady. Na co? Na buben. Další. Do bazénu. Předložka, mezera. Bazénu. Ba. Ze. Nu. Fajn. Další spojení složené. Do boule. No, někdo se asi praštil ještě jednou. Do boule. Takže boule. B. Ou. Dvojkytíčka. K. Le. Fajn, tohle bylo náročné skládání. Do boule. Do bláta. Předložka, mezera a rozdělte na ty slabiky. První vám pomůžu. Blá. Tři písmena. Ta. Tak, složeno. Další. Zaboudu. Tak a teď už počkám. Výborně, složili jste. Zaboudu. V dubnu. A zase čekám. Tak. Výborně, zlepšujete se. Složili jste spojení v dubnu. S robotem. Tak pozor. Kolega říkal s robotem. Předložka, mezera a teďka už diktujte. Výborně, zvládli jste. S robotem. Na bradu. Něco sedlo. Kam? Ano, na bradu. Výborně. A ještě jedno dáme, tak jo. S bukem. S čím? S bukem. Jo, s bukem. To jsem nerozuměl ani já. Ale vy jste to dokázali složit. Výborně, zase jsme se posunuli ve skládání předložkových spojení.